Čau, já vás vítám u nového videa a dneska jsem tady s Vašou Kolářem. Nazdárek. A protože moje rameno se zase o něco zlepšilo, tak dneska už jsme vyrazili na kola, máme tady endurka a jsme na pump tracku na Kladně a máme připravenou takovou vypečenou hru do tohohle z toho mrazivého počasí. To bude mega šílená hra. Takže dnešní hra bude závod na tomhle tom pump tracku. Bude to vždycky závod na jedno kolo, ale předtím, než to závodní kolo objedem, budeme mít vždycky nějaký mechanický úkol. Máme kostku na telefonu a hodíme si, jaký ten mechanický úkol budeme muset udělat. Takže to bude velký faktor toho. Další faktor je ten, že jsou minus 2 stupně, takže máme totálně zmrzlý ruce, takže dělat něco, já nevím, imbusama třeba, bude asi zajímavý. Takže nebudeme otálet, protože kosa je fakt neuvěřitelná. Pojďme na to. Já bych si stříhnul, kdo začne do toho prvního kola. OK? Takže začínáš ty. Začínám já. Jo? OK, tak dávej první hod kostkou. Hážu. 3. OK, trojka. Takže to znamená nasadit pedály. Jo. No, tak dobrý. Jo, no. To je ještě možná zlatý. Ještě jedno z těch jako, lepších. Jo, no, jdeme na to. Takže jo, bude to fungovat tak, že tady na té lavičce bude startovní i cílový point, cílový bod. A aby jsme nemohli šmelit ten čas, tak si každý sám zapne stopky. To znamená, Vašek začíná, zapne stopky, letí, namontuje pedály, objede jedno kolečko a jakmile se vrátí sem, tak zase si vypne ty stopky a to bude jeho cílový čas a potom bude můj tah, já budu na tahu a potom samozřejmě, kdo bude mít lepší čas, tak vyhrává to první kolo. Přesně dáme tak. 3 kola, že jo, jsme říkali. Takže jo, takže myslím, že nám už nic nebrání, Vašek jde do prvního kola. Tak Václave. Tak jedu. Jeď, start. To bude samozřejmě přes závit. To doufám, že si zrveš závit teďka z první. Vole, ne. Yes. Já mám tak zmrzlý ruce, že to kámo vůbec nejde. Míra dotažení záleží na tobě jako, na čem jo, si troufneš obět to kolečko. No proč, to prosím, já mám tak zmrzlý ruce, že to tam nemůžu vůbec dát. Dělej, nekecej a makej. Jseš v závodě. Jo? Pojď si. Dělej! Jeď! Mně to nejde. Jo, minuta 12:78. Já jsem si na rukavicama na to nemohl zmáčknout, že jo? No jako superová hra, kámo, jedeš. Jdu na to teda. Dva. A dva, jestli se nepletu, je zadní kolo. Ale já si furt myslím, že to zadní kolo je lepší než ty pedály. 3, 2, okay. No. 1, teď. Počkej. To se nějaký zmatený. Podle mě zadní kolo je zlatý, tyho. Ne. Pro. Čas běží. No. Tak to bylo rychlý, ale. Dělej, nestám. Proč to tam nelze? Ale mě oproti těm to... Ty vole! Já jsem tak nervózní. Ale mě s těma zmrzlýma rukama to nejde, že jo?
Hlavně to... Hele, už tam je! Už tam je! Dobrý, dobrý. Tak pojď si, pojď si, pojď si. Stop. Stop? Yes. No, kolik, kolik? 1.08. Ah, 92. Tak máš první bod? Počkej. Ah. Rameno. 1.0. 1.0. Já jsem si myslel, že tam dám, že tam budu mít třeba za 3 vteřiny jako. Tak pojď si, kolo další. Hážu. To bylo jako divný, ale je tam 6. Je to tak? Jsi namíchal, kámo, ale. Namíchal karty, což znamená kolo navíc, jedno. A to je pro mě výhra. Což protože, je největší výhra, jako no. Jak už jsem říkal, servisák nic moc, takže yes, jedu. No. Ale tak ještě jednou. Ne, no tak je to švindl, no ale dobrý. Tak jako. Jak švindl, tak já jsem zatřepal, ale... Ježiši. Já na to nevidím. Ne. Tak. 31.62. Dávám se, že tohle to můžu konkurovat jedině v případě, že mi taky padne šestka. Pojď. Čtyřka. Čtyřka? Tak co tam je? Čtyřka. Co tam máme? Jako to ani nemusím soutěžit, ale to je prostě... Co to je? Hotový. Prosím tě, sedlo. Jakože odmontovat si sedlo. Ano. Odmontovat sedlo. A pojedeš s tyčkou v zadku. Jakoby o tu tyčku by ani tak nešlo, ale podle mě teda... No nic, ale soutěž je soutěž. Jako. 3, 2, 1, teď. Tam nemůžu vůbec trefit. Čas ty vole, já to utahuju. Nebo ne? No, tak to je vřítí. To je konečná. To strhneš ještě, to je jasný. Nemůžu se na to vykašlat. To už je fuck. Ale to tam, to je tak dobře udělaný, že to tam prostě drží jo, na týden. Padá mi z toho bordel. Pojď, pojď, pojď. No. Tak jo, ale to už je předem prohraný. Dávej, dávej, dávej. Jaký je čas? Minuta 2.17. No, jsme čekali trošku tak no, jako. Tak šanci jsem ti dával nějakou, ale... Tyhle krasavec, krasavec. Hádíme. A dvojka. Zadní kolo. Zadní no kolo. Tak to si děláš srandu, tak to na to jsou úplně největší blázen. Dobrý, tak blázen. To já už jsem měl, takže to je dobrý. Mm. Čtyřka. Sedlo. Takže zadní kolo a sedlo. 3, 2, 1, teď. Dáváš tam poprvý, ne? Poprvé ne, ale podruhé. Kurňa. Ne. Já si mě zmáčku zadní brzdu, ne? Já ne. A destičky mám u sebe. Vole. Pojď si. Jo, tak to by šlo. To nebylo pomalý úplně. Jako, překvapivě, to nebylo tak hrozný. Mm. Tak, no a teď ta... Ne, mi to nejde vytáhnout. Sedlo dolů. Vole. To dotahuju, že jo, taky.
Doufám. Pojď, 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 pojď. Už musí jít, ne? A to nejde. A co to tam? No. Dělej, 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 leď, leď. Tak to jsem. Teď to zase nejde ještě 100 s těma rukavicema. Takže 2.02.40. To je den. A tak proč já jsem teda aspoň jako nepumpoval? Hele, já si hodím přední kolo a kolo navíc. 1 a 6 a jsem vyřešený. OK. Hele! Jedna? No. Přední kolo? Přední kolo. Tak to je docela jako výhra. Přední kolo jsem chtěl. To jsem chtěl. Takže na půl cesty. Jednička a teď šestka. Snad ne. Já, pětka. Takže pětka je pumpa. Pumpa. Takže musíš nafouknout, já si vyberu jaký kolo, jo? Tak nafoukneš zadní. Dobrý, no. Tak jo. Tak jo, takže, tak jo, tak takže mám jako si vyfouknout teda zadní kolo. Aha. No, ty vole. Jakoby, no. No, ještě trošku, ještě trošku. Jak ještě trošku, i tam nic není, koukej. Ale já myslím, že je to normálně otevřený boj, jako. Že šance jsou na obou stranách. Tak nevím, nevím. Jdu do toho, jo? Jo, 3, 2, 1, teď. Dávej, dávej, dávej. Sakra. To bylo jako hrozně rychlý. Dobře, ale mám tak zmrzlý ruce. Pojď, ještě kousek aspoň. Dobrý, to by bylo. Ale podle mě tak minuta a půl pryč. Jako fakt chci vyhrát. A tohle na to rameno. Bacha, no právě, no. Au. Podle mě to chce ještě víc, kámo. Ne, ne, ne. Pojď, ještě to tam nasaď a ještě si přidej. Pojď, dávej, dávej. Spadne v klopence, ne? Hele, hele. Myslím si, že... 1.03.33. Ty vole, to byl teda blbej úkol pro mě, ale... Ale vyhrál, pěkně jako. Ale jediný, jak bych tě já mohl porazit, by bylo, kdyby ten mobil, prostě můj, zčernala obrazovka, musel bys tam... Zamknul se klasicky. Zamknout a musel bys tam dát otisk prstu, abys to nemohl stopnout. Škoda, no, no ale dobrá dobrý. Hra. To je dobrý, ty vole. Pěkná práce. Tak jo, hele, docela dobrá hra nakonec. Díky. Gratuluju. Já musím říct, že jsem fakt rád, že jsem zase trošku aspoň na kole, sice na nějaký normální ježdění to ještě není, ale tak na tom pump tracku to docela šlo. Myslím, že jsme se docela dobře zasmáli u té hry. Byla to mega sranda a jak už jsem říkal, mám radost, že aspoň trošku už můžeš jezdit, kámo. Tak jo, hele, doufám, že vás to bavilo a to už je pro dnešek všechno. Mějte se pěkně. Čus. Čau.